Levné bezdrátové sety na práci. Dámy a pánové, vážení diváci, někdo z nás potřebuje levné bezdrátové sety na práci u počítače. Hráče nepotřebují, protože ty mají svoje drátové klávesnice, nicméně v mnoha kancelářích se bezdrátové klávesnice používají z mnoha důvodů. Mají svoje plusy, mají svoje mínusy. My jsme se rozhodli, že zvolíme od každého výrobce jeden takový reprezentativní levnější model, na který se podíváme. Předem upozorňuji na to, že nejde o modely špičkové, nicméně jsou to modely zajímavé a pravděpodobně s nimi budete pracovat. Takže je dobré, abychom vás seznámili s jejich plusy i mínusy. A navíc na závěr se podíváme ještě na jedno překvapení, totiž na Appleovskou klávesnici, která je také bezdrátová a kterou můžete používat i se svým PC. První klávesnici, kterou tady máme, je Lenovo Essential Wireless Combo, které kombinuje klávesnici a bezdrátovou myš. Potom tady máme od Microsoftu Wireless 3050 Desktop. Nalevo máme od Logitechu MK540 a potom tady máme od Dellu KM636CZ variantě. A pěkně se na ně podíváme na jednu po druhé. Jako na první se podíváme na Lenovo Essential Wireless Combo. Je to levný set s vlastním přijímačem, skládá se z klasické klávesnice s numerickým blokem a velmi jednoduché myši. Když se podíváme na klávesnici, je vidět, že je promyšlená, praktická. Na zadní straně vidíme, že má výklopené nožičky, kterými můžeme změnit úhel nastavení klávesnice. Máme tady otvory, které slouží pro otok kapalin, které by měly chránit klávesnici při případném náhodném polití. Jenom náhodném, nepolevejte ji systematicky. A vzadu potom máme dock určený pro dvě baterie standardu AA. A rovněž tady najdeme prostor, do kterého můžeme uložit bezdrátový přijímač. Samotná myš je provedená velmi jednoduše. Když se na ní podíváme, vidíme, že obsahuje všeobecné tlačítko vypnout, zapnout na zadní straně. Když budete hledat dock pro baterky, budete hledat marně, protože v tomto případě se jako u mnoha jiných myší odloupává celý horní povrch. Zasunete prst dozadu zářezu, vyklopíte to a objeví se vnitřnosti myši. Ty jsou vyřešené velmi čistě, velmi pěkně. Vidíme tam jeden slot pro baterii velikosti AA a potom otvorka můžeme zasunout přijímač. Ten přijímač si můžete zaparkovat jak v myši, tak v klávesnici. Je to předpárované předem, takže v okamžiku, kdy chcete si brát třeba jenom myš, stačí si vzít ten přijímač sebou. Nesmíte ho ale někde zapomenout. To je takový poměrně obvyklý problém. Kryt myši drží magneticky, to znamená, zasuneme vepředu, přiložíme a už to bez problému drží. Máme levé tlačítko, pravé tlačítko, klikací kolečko, které krokuje. Myš je pohodlná, velmi jednoduchá, všeho všude třítlačítková, stačí pro jednoduchou základní práci. A jejím problémem je to, že je poměrně lehká. I když tam vložíte baterku, tak vlastně nemůžete navýšit váhu té myši a v okamžiku, kdy máte třeba nějakou hodně klouzavou podložku na výsuvné desce, kde máte schovanou klávesnici, tak při prudkém trhnutí tou deskou vám může poodjet. Takže pozor na to. Osobně si myslím, že u kancelářských myší je vyšší váha spíše výhodou, takže tady by trošku zvýšení váhy pomohlo. Pokud jde o vlastní klávesnici, musím říct, že jsem byl velice příjemně překvapený. Je to klávesnice takového toho nového typu, to znamená, má přerovnanou pravou polovinu, kde kurzorový blok nám zasahuje až pod klávesu Shift. Máme blok Page Up, Page Down and Home Delete na výšku. Klávesa Insert je odsunutá hodně daleko. Tenhle ten systém vyžaduje trochu zvyk, protože tlačítko Delete je na místě, kde byste ho úplně nečekali. Když to srovnáme třeba s Logitechem, tak je vidět, že Delete je poměrně malý, Enter je poměrně velký. Tady ten Delete je skutečně rozměrný a může se vám poměrně snadno stát, že ho omylem zmáčknete, zvláště v případě, že používáte jak tradiční klávesnice, tak i klávesnice tohohle toho střihu, takže si na to musíte zvyknout. Jinak jde o klávesnici, která je napsaní překvapivě příjemná, neřekl bych, že je úplně nejlepší z těch, které jsem měl kdy v ruce, ale píše se na ní velmi dobře. Měl jsem na ní malou překlikovost, rozložení je poměrně praktické. Asi největší problém vedle tlačítka Delete vám bude dělat tlačítko Function Key, které se nachází mezi Controlem a Windows. Musíte si na ně trochu dávat pozor v okamžiku, kdy jste navyklí vymačkávat nějaká komba. Jinými slovy, tohle je klávesnice, která vyžaduje trochu zvyk, nicméně v okamžiku, kdy si na ní navyknete, kdy začnete systematicky používat, tak ji jistě oceníte. Podobně jako jiné klávesnice, tahle ta není podsvícená, nicméně má indikaci vybíjející se baterie a indikaci kapsloků, což se cení, protože jiné klávesnice to nemají. Za mě osobně je to klávesnice, na které se píše překvapivě příjemně.
Druhým setem je od Microsoftu 3050, což je takový hodně noblesně provedený kus. Když se na něj podíváme, tak se od těch ostatních klávesnic hodně liší. Taková hodně extravagantní, což má svoje plusy i svoje mínusy. Když se podíváme na vlastní klávesnici, vidíme, že opět má tady propustě pro kapalinu, která by vnikla dovnitř. Má tady vepředu bateriový kompartment, který se otevře, uvolní. Je určený pro dvě baterie velikosti AA. Je řešený poměrně zajímavě. Velmi zajímavě je řešená vyklopená nožička, protože vlastně v okamžiku, kdy jsou nožičky zaklopené, tak ta gumová noha proniká tou zvedací nožičkou. V okamžiku, kdy je nadzvedneme, tak se ocitne mimo. Máme tady jeden nastavitelný úhel. V okamžiku, kdy začneme používat klávesnici, tak si všimneme několika věcí. Za prvé, Microsoft byl mimořádně štědrý v tom, kolik nám dal kláves, protože tady máme vlastně mimo funkčních kláves i extra klávesy, jak nalevo, tak nahoře, jich vážně hodně a jsou programovatelné. Dostanete k tomu velmi bohatý software, který vám dovoluje změnit funkce v podstatě u všech těch kláves, takže si můžete namakrovat. Dále jde o klávesnici, která je určená pro moderní Windows. Moderní Windows v tom smyslu, že funkční klávesy jsou primárně překryté jejich funkční ekvivalentem typu dopředu, dozadu, otevřít, sejvnout a tak dále. A teprve pomocí tlačítka F-Lock si aktivujete klávesy F1 a F12. Což má svoje plusy a svoje mínusy. Podobně jako ostatní klávesnice, ani tahle není podsvícená. Což není relativně velký problém v shareu u standardních bílých popisků, ale budete mít velký problém s těmi modrými popisky a zvláště funkční nebudete vidět. V okamžiku, kdy budete pracovat v shareu, tak zjistíte, že se musíte naučit, která funkční klávesa odpovídá kterému obrázku, protože prostě neuvidíte. Což si myslím, že je docela velká chyba. Při vlastním psaní zjistíte, že ten tvar klávesnice je takový jako zvláštní, protože se zvedá ze stolu a pak se pohybuje v takové prohlubni, takže vy vlastně nemáte klávesy v jedné rovině, že byste mačkali pro jedné rovině, ale máte v takové prohlubni. Každá ta řada se mačká trochu jinak. Přičemž při úplném domáčknutí se zvláště malé klávesy dostanou až pod hranici toho plastu, což je velmi neobvyklé a myslím si, že s tím budete mít trošku potíž, zvlášť u těch krajních kláves, kde budete běžně narážet do toho okraje. Myslím si, že to Microsoft tady trochu přehnal, že to měl udělat trochu jednodušším způsobem. Budete si muset na psaní této klávesy zvykat. Celkově se mi na ní psalo relativně přijatelně. Je to o něco horší než u toho Lenova, vyžaduje to trochu zvyku. A myslím si, že kdyby to Microsoft udělal jednodušším způsobem, bylo by to lepší. Nicméně velice oceňuji tu obrovskou baterii funkčních kláves, které máte. Navíc máme tady tlačítka pro zvětšování, zmenšování, pro používání clipboardu, pro pořizování snapshotů, pro aktivaci kalkulačky. Máme tady zesilování, zeslabení, multimediální klávesy, klávesy pro přístup k internetu, máme tady klávesy pro favorites, všechno si můžete kompletně nastavit, překonfigurovat. Je to celkem vychytané, myslím si, že pokud potřebujete klávesnici, která obsahuje velké množství programovatelných tlačítek, tak toto je velmi, velmi zajímavá alternativa. Ovšem, není to úplně nejlepší klávesnice na psaní. Když se podíváme na dodávanou myš, tak je velmi zvláštní v tom smyslu, že přímo na bříšku té myši je poměrně velký dok, ve kterém je uložený přijímač. Prostým odpojením toho přijímače se automaticky aktivuje ta myš, což je docela zajímavé, to je vychytané. Pod ním teprve najdeme dvířka pro baterii, když to otevřeme, je tam prostor pro dvě baterie velikosti AA, což dává té myši opravdu velmi, velmi dlouhou životnost. Tohleto řešení je velmi zajímavé. V podstatě to znamená, že máte takovou připomínku, že odcházíte z pracoviště nebo z domova bez toho donglu, protože ta myš vám stále svítí. Když se podíváme na vlastní konstrukci myše, je zvláštní a neobvyklá. Oproti té lenovácké myši je hodně těžká, což je velké plus. Je zároveň také docela rozměrná, má velký zadeček, je tvarovaná tak, že se vlastně rozšiřuje směrem dozadu. Je zcela symetrická, má pravé levé tlačítko, kolečko, které se dá vychýlit do stran, což je super. Na bocích má po jednom tlačítku, to všechno si můžete překonfigurovat. V rámci softwaru si můžete přenastavit chování, jak chcete, což je skvělé. Ale ta myš má jeden takový velmi specifický problém, ale spočívá v kolečku, protože toto kolečko vůbec nekrokuje. To má jenom jeden režim, který vůbec nekrokuje, je prostě plynulé. A při stisku, ten stisk je poměrně tuhý. To znamená, že když často používáte prostřední tlačítko pro middle click, tak s tím budete mít potíže. Tam ještě opravdu není to v tom nejlepší.
Ostatně v té základní konfiguraci, v jaké tu myš dostanete, tak middle click nefunguje na tom kolečku, tím aktivujete desktop. A vy si to musíte překonfigurovat, takže je vidět, že tato myš, podobně jako zbytek klávesnice, už upravený tak, aby fungoval s novými Windows po novém, jak si Microsoft představuje, že by to mělo vypadat, a ne tak, jak jste navyklí. To znamená, že pokud jste konzervativci, tak možná budete s tím desktopem mít trochu problémy. Pokud bych měl hodnotit tuto klávesnici, tak bych řekl, že je efektnější než praktická, už jenom vzhledem k tomu malému enteru jednořádkovému, velké množství kláves, relativně špatné čitelnosti v sharu. Myslím si, že kdyby byla udělaná trošku jednodušším způsobem, měla například rovný povrch pod těmi klávesami a ty klávesy se nezamečkávaly tak hrozně hluboko, bylo by to maličko lepší. Další kombo, na které se podíváme, je od Logitechu, je to MK540, takový zjednodušený set. Už jsme si v minulosti ukazovali několik bezdrátových klávesnic a setů od Logitechu. Jak jistě víte, ty moderní jsou takové mnohonásobné, podporují všechny možné platformy, můžete snadno přepínat mezi třemi zařízeními. Tohle to je jednodušší model, levnější model a v mnoha směrech také praktičtější model. Opět, když se podíváme na bříško, vidíme tady gumové nožičky, vidíme tady otvory, kterými může protéct kapalina v případě krize. Máme tady nožičky, které jsou sklopné ve dvou stupních. Tohle je největší sklon, ale můžeme vyklopit jenom polovinu té nožičky, takže vlastně získáváme tři možné úhly. Nulový, první stupeň, druhý stupeň. Velmi, velmi praktické. Na bříšku klávesnice najdeme dock pro baterky, když ho otevřeme, je to určené pro dvě baterky velikosti AA a najdeme tady i prostor pro dongle. To znamená, že opět dodávaný dongle si můžete zaparkovat jak do myši, tak do klávesnice podle toho, kde potřebujete. Vlastní rozložení kláves je praktické, velmi zajímavé, najdeme tady vypínač s jasnou indikací zapnuto-vypnuto. Zelená znamená, že máme aktivní klávesnici, červená znamená, že je vypnuto. Rozložení kláves je standardní, konvenční, navíc tady máme v podstatě jenom multimediální klávesy pro přehrávání, zapnout, vypnout, dopředu, dozadu a ovládání hlasitosti. A potom tady máme baterii kláves nad numerickým blokem, které aktivují kalkulačku nebo aktivují indikaci stavu baterie. Máme tady tlačítko pro lock a máme tady tlačítko pro home, kterým si pouštíte browser. Ty klávesy jsou pomocí Logitechového softwaru Logitech Options opět konfigurovatelné, můžete se na ně dívat v podstatě jako na funkční klávesy, které si můžete domapovat. Ten set je udělaný velmi jednoduše, píše se na něm, řekl bych, průměrně. Není až tak pohodlný jako to Lenovo, ale píše se na něm docela prakticky. A na rozdíl od toho Lenova tady máme ty funkční klávesy, což je podle mě jako docela super věc. Dodávaná myš je opět velmi jednoduchá, je to model M310, na bříšku má vypínač, opět s indikací červená, zelená, takže můžeme myš vypnout, zapnout trvale při přenášení, což je super, tím se šetří baterka. Když si otevřeme bříško, vidíme tam prostor pro jednu baterku velikosti AA a pro unifying přijímač, který si tam můžete vytáhnout. Opět bez problému ho můžete mít buď to v myši, nebo ho můžete mít v klávesnici, velmi praktické, nepotřebujete žádné samostatné pouzdro. Myš je velmi jednoduchá, je třítlačítková, levé tlačítko, pravé tlačítko, kolečko, kolečko má krokování. Osobně si myslím, že je pohodlnější než ty předchozí, už jenom kvůli tomu, že je akorát těžká a má správné krokování, čili tohoto se povedlo, i když je to myš velmi, velmi základní, to znamená, nemá žádné klávesy navíc, které by se daly programovat. Za mě je to set poměrně použitelný, je jednoduchý, přehledný a máme tady makrovatelné klávesy navíc, takže si myslím, že je praktický. Posledním setem je Dell KM363 v české verzi. Je to velmi jednoduchá, velmi základní klávesnice s myší. Když se na to podíváme, vidíme velmi kompaktní tvar té klávesnice, velmi jednoduché provedení. Máme tady jenom jeden jediný úhel, nedá se to polohovat, nedá se to nastavit, prostě jak to máme, tak to máme. Chybí tomu opěrka, klávesnice je poměrně vysoko, to znamená, že není úplně optimální napsaní. V okamžiku, kdy na ní začnete psát, tak zjistíte, že ten čikletový design je docela prýmá, máte tam jako nižší šanci přehmatu, nicméně na této klávesnici se mi dařily takové ty dvojité překlepy poměrně častěji než u toho Lenova, takže bych řekl, na takové nenáročné používání je to OK, je to dobré, ale pozor na nějaké intenzivní nasazení. Na zadní straně najdeme opět vypínač, zapnuto, vypnuto, to znamená klávesnici můžete trvale vypnout. Potom tady máme prostor pro baterky.
Když to otevřeme, tak zjistíte, že pod obrovským krytem se skrývá velmi malá štěrbina, určená pro dvě baterie velikosti AAA. Proč je to tak strašně velké, nevím, je to vytapetované všemi možnými trademarky a značkami, jestli to nahrazuje manuál nebo co. Nemáme tady ani prostor pro zadokování přijímače, takže podle mě to je až nadbytečné. Klávesnice sama je velmi jednoduchá, nicméně je na ní příjemné to, že má indikaci přepínačů, to znamená, vidíme na ní numlock, vidíme na ní caps lock. Máme tady samostatné multimediální klávesy, které jsou určené pro ovládání hlasitosti. Ovládání médií samotných se dělá přes tlačítko FN a podobně jako u Lenova máme tlačítko FN vedle tlačítka Control, takže se na to musíte zvyknout. Plus máme Enter pouze standardní jednořádkový, to znamená, že se nemusíte na to dávat pozor. Dellovská myš je o něco málo těžší než ta od Lenova, je opět velmi jednoduchá, na bříšku najdeme vypínač, vypnuto, zapnuto. Opět, když si prohlížíte, nevidíte na ní nikde žádný slot pro baterku, což souvisí s tím, že podobně jako u Lenova se odpojí celý vršek. Ten vršek se odpojuje poněkud komplikovanějším způsobem než u Lenova. Ten konstrukce je zložitější, než by bylo nutné, nicméně je docela zajímavá. Když se podíváte dovnitř do myši, vidíte, že tady máme takovou posuvnou pojistku, která nám jistí baterku, která se vysune, zasune, tím vlastně tu baterku uzamknete v místě, kde je. Samotný přijímač má dokovací prostor pouze v myši, což když uvážíme, že ten deko se na to nasazuje trochu hůř než u těch ostatních, není podle mě úplně optimální umístění. Nicméně se zase předpokládá, že to budete mít na jednom místě a nebudete to přinášet moc často. Takže, jak vidíte, tenhle ten koncept je zjevně dost populární. Nasazování se dělá tak, že nejdřív nasadneme předek, přiložíme zadek a už to drží. Myš je opět jednoduchá, třítlačítková, levé tlačítko, pravé tlačítko, prostřední kolečko, které funguje velmi dobře. Myslím si, že je docela použitelná. Když se dívám na tyto sety, tak bych jako intenzivní psavec vyhodnotil asi tak, že z hlediska psaní se mi nejvíc líbí to Lenovo, na tom se mi psalo nejlépe. Má ovšem velmi, velmi lehkou myš, což je trošku problém. Microsoft nabízí největší množství funkčních kláves, což je velice zajímavé. U Logitechu bych řekl, že jde o zajímavý poměr mezi vlastnostmi a cenou. Dell je takový hodně základní, ale myslím si, že pro základní práci vystačí. Nicméně, tohle to jsou ty levné klávesnice a nyní se podíváme na naše překvapení, na ty bonusovou klávesnici. Naše bonusová klávesnice se jmenuje Apple Magic Keyboard a je to naprosto jiné zvíře, jak cenově, tak designem. Když se na to podíváte z boku, tak vlastně ta klávesnice není vidět. Osobně si myslím, že po drobném dobroušení by se dala použít jako sečná zbraň, protože je extrémně štíhlá. Nemá žádné nastavení, máte tam jenom jediný úhel, nicméně vám to v podstatě nevadí, protože ta klávesnice téměř leží v rovině vašich prstů. Přestože jde o klávesnici nesmírně kompaktní, stále ta tlačítka mají plný chod, není to ten poloviční jako u moderních MacBooků, ale ten plný. A píše se na ní překvapivě dobře, to je skutečně zajímavé, píše se na ní opravdu překvapivě dobře. Její štíhlost je daná tím, že na rozdíl od předchozích verzí používá litiový akumulátor, nepoužívá baterky, to znamená, že jsme mohli ztratit několik milimetrů. Klávesnici nabíjíte pomocí konektoru Lightning, kterým to zapojíte do nějaké nabíječky nebo do PCčka, dobijete si baterku a mělo by vám to vydržet více než měsíc. Pokud jde o vlastnosti této klávesnice, za prvé vyniká naprosto fantastickým designem, za druhé se na ní překvapivě dobře píše. Já osobně nejsem favorit kláves s nízkým chodem, nicméně tahle ta patrně patří mezi ty úplně nejlepší, protože se na ní píše opravdu luxusně a perfektně. Samozřejmě řeknete si, co s Apple Magic Keyboard. U Apple rozhodně ano, jako to je nejlepší klávesnice, kterou si můžete ke svému stolnímu Apple pořídit, dost možná i ke svému notebooku, v okamžiku, kdy ho používáte na stole. Nicméně, hodí se to i pro PCčko, když se podíváte do instrukcí Apple, jak to používat v bootcampu, tak zjistíte, že ano, dá se používat i s PCčkem, ale ve skutečnosti se ta klávesnice dá používat celkem bez problému s úplně jakýmkoliv PCčkem. Takže vy se tu klávesnici zapnete vzadu velmi drobným přepínačem do polohy zeleno a v tomto okamžiku je klávesnice připravená k párování. Klávesnice podporuje standardní Bluetooth, to znamená, že na svém počítači, na svém PCčku si zapnete vyhledávání Bluetooth, objeví se vám Apple Magic Keyboard, vy se potvrdíte a v tom okamžiku už ji můžete používat. A zjistíte několik věcí.
Za prvé, dá se to používat celkem bezproblémově a za druhé, některé klávesy vám na tom nefungují. Některé klávesy vám přebývají a jiné klávesy vám chybí. Tak například standardní PC má klávesy F1 a F12, tady máme ještě F13 až F19, ale nemáme tady různé scrollloky a pauzy a podobně. Co s tím budeme dělat? Apple sám nás odkazuje na Microsoft Layout Creator, kde si můžete upravit rozložení kláves, jak chcete. Některé klávesy jsou standardně přemapované, to znamená Command funguje jako Windows, Option funguje jako Alt a podobně. Nicméně vám stále nefungují ty klávesy tady nahoře. Nefunguje vám tlačítko Eject a nefunguje vám tlačítko Fn. Co s tím budeme dělat? Zdálo by se, že se to nedá obejít, nicméně naštěstí existuje řešení. Řešení pomocí takzvaného registry hacku. Na to se používají speciální aplikace jako například SharpKeys. Aplikace jako je například SharpKeys fungují na jednoduchém principu. Když zmáčknete jakoukoliv klávesu na jakékoliv klávesnici, tak se vám vrátí takzvaný scan code. Scan code udává to fyzické tlačítko a teprve počítač ho interpretuje. To znamená, řekne si, co to tlačítko vlastně znamená. Aplikace typu SharpKeys vám dovolí sledovat přímo ty scan kódy a vy zjistíte, že když máte klávesnici od Apple, tak vám vrací jiné scan kódy, které nejsou popsané. Zatímco u normálních kláves zmáčknete P a on vám to řekne zmáčknete tlačítko P, tak tady vám to vrátí jenom nějaký hexadecimální kód. Nicméně SharpKeys dovolují vzít ten hexadecimální kód a říct, to je vlastně klávesa ta a ta. A vy si zcela bez problémů můžete tady těchto 7 kláves předefinovat, jak chcete. Úplně bez problémů. Jediné dvě klávesy, které se vám nikdy nepodaří rozchodit, je tlačítko Fn a potom tlačítko Eject, které nevrací žádný scan code. A to vám fungovat prostě nebude. Nicméně zbytek fungovat bude bez problému. Můžete si položit otázku, má smysl si pořizovat takovouhle klávesnici ke svému PC? Já si myslím, že ano. Zažil jsem několik lidí, včetně programátorů, kteří si vyzkoušeli tu klávesnici a byli překvapeni tím, jak má ta klávesnice extrém nízký profil. Má ho tak nízký, že vlastně nepotřebujete žádnou podložku předtím. Ten stůl sám funguje jako podložka. Píšete v jedné rovině, je to velmi kompaktní klávesnice, když to srovnáte s ostatními modely, tak vidíte, jak je to maličké. A ještě víc je to vidět při pohledu z boku. Takže v okamžiku, kdy vám tenhle ten typ vyhovuje, tak rozhodně je to zajímavá volba. Je to rozhodně zajímavá volba například ve srovnání s tím základním Dellem, který, jak vidíte, je od stolu hodně daleko a má ten úhel poměrně strmý. Má to smysl. Osobně si myslím, že najdeme jenom velmi málo PC klávesnic, které jsou postavené takhle extrémně, takže v okamžiku, kdy vám tohleto vyhovuje, tak si to vyzkoušejte a nebojte se to používat i se svým PCčkem. Pravda, je to klávesnice dražší, a je s ní více starostí a byli bychom hrozně rádi, kdyby Apple byl tak hrozně hodný a dal nám k tomu driver k PC, aby se to chovala jako normální klávesnice. Ale hold, nemůžeme mít všechno. Takže když toužíte o extrátech, můžete je mít, můžete to rozchodit.